říkal to můj kolega Martin Zahradník, který se tomu tématu hlavně věnuje. Takže doufám, že to tak, jak on to zamýšlel. Jedná se to o opět strategii rozhodování a o jeden nástroj, který se snažíme rozvíjet tady na tuto obrázku. Prostě je vidět, proč se ho vlastně snažíme rozvíjet, když v tom rozhodovacím procesu jakoby nejdřív se rozhodne, tak potom prostě to rozhodnutí se uskutečňuje zdaleka ne přímými cestami, když to ty teorie mluví o tom, že když se naopak právě před tím samotným rozhodnutím ty lidi sejdou, vyříkají se ty věci a nějakým způsobem se to tedy ty konflikty jako vyřeší předem, tak potom to rozhodnutí se tedy skutečně už jako daleko snadněji a postupuje tedy hodně svým cílem. Já mám takovou trošku těžkou úlohu, protože vlastně ten nástroj samotný jsem to představovala loni na této konferenci stejným lidem. Ale letos bych měla představit důsledky. Oni jsou zatím, to co my děláme, je zatím ve velmi takové jakoby obecné rovině, takže to se musím zopakovat. Tady jsou vlastně, to, co se o tom rozhodování říká v zahraniční literatuře. Vidíme, že prostě se dospělo obecně v těch skutečných záměrů, že v těch rozhodovacích procesech se střetávají různé zájmy politické a prostě ta rovnováha těch zájmů jakoby ovlivňuje potom ty výsledky. Ta shoda na té spolupráci, společné vizi, většinou to není o tom, že by se našlo nějaké geniální ekologické řešení, ale je to prostě o tom, že se opravdu ty zájmy musí různým způsobem vyvažovat a hledat si mezi nimi kompromis. A jako jednoznačným zájmem je, že teda závěrem těch studií je, že je potřeba komunikovat tváří v tvář. Proto už ta analýza aktérů vlastně jakoby tvoří takový rámec, který se na ten proces rozhodnutí o nějaké konkrétní analýzy, že jakoby nasadí zvnějšku a vlastně v rámci toho procesu se jakoby zjistí a transparentně se vyloží teda ty různé zájmy, ty různé přístupy k tomu problému, těch různých právě aktérů. A výhodu to má to, že vlastně se to tím jednak transparentně otevře a jednak tam vlastně potom ty věci jsou daleko legitimnější a jedním z takových těch závěrů zase je, že když je konflikt mezi místní obyvateli a ochranou přírody, tak se ukazuje, že obecně zájem na té ochraně přírody mají většinou lidi, kteří chodí dál ve městech, nebo přímo v tom přírodním prostředí, kdežto ty místní obyvatele naopak ulívají zájem, jejich zájmy jsou ekonomické. Ukazuje se to tak, že ženy daleko více podporují ochranu přírody, což jsou nejstravější rolí ženy. My jsme vlastně analyzovali, dali jsme takový přehled různých případů, kdy jednak se prosazovala nějaká opravdu vize udržitelného rozvoje a jednak docházelo k nějakému konfliktu mezi silným ekonomickým zájmem a mezi ochranou přírody, takže vlastně tady jsme zjistili, že dost často vlastně ten ekonomický zájem získává na svou stranu vlastní obyvatele, ale se tomu taky zabrání, že vlastně pokud je ta ochrana přírody prezentována jako příspěvek k tomu well-beingu, vlastně k tomu, k té pohodě, k čem tomu, že ty obyvatele mají vlastně dobré životní prostředí sami pro sebe, tak vlastně ten silný ekonomický zájem tím to nějakým způsobem přenuší.
Tady na tom obrázku vidíte, že někdy tu ochranu přírody neničí jenom developeři, ale na tom obrázku musíte vidět, že chráněné území, aby tam rostly ty rostliny, tak občas tam musí vidět, že je ty tanky a ty potom nějakým způsobem uvádějí na toho samozřejmě, kde ty zjišťuje se tak, že vlastně to prostě místní je důležitý vnímání toho dopadu, toho rozvojového plánu na kvalitu života. A já potom tady ráda řekla vlastně, co jsou takové faktory úspěchu, nebo faktory toho, že vlastně ta spolupráce mezi těma místními obyvateli a takhle funguje úspěšně, tak patří tam, že ty rozy mají vlastně menší rozsah, to nejsou opravdu velké nějaké rozvojové plány, ale spíše menší kroky dopředu. Funguje tam, že pokud tedy ty procesy probíhají jak ze zhora nějaké, tak tedy ze zhora. Důležité je, že vlastně mnoho těch procesů udržitelného rozvoje je nastartováno od jiných. Že to přichází prostě nějaký externí nositel, takzvaný vize, který vlastně do toho místa přijde a nějakým způsobem přesvědčí ty lidi, že je potřeba prostě něco změnit a vlastně to místní prostředí nějakým způsobem mění. Důležitý je tam faktor času, ale vlastně na rozdíl od těch teorií, které jsou zahraniční, kde prostě je možný pomocí právě toho participativního procesu změnit dlouhodobé nějaké jakoby zablokované kauzy, tak v tom našem prostředí se to neprojevuje tam opravdu. U nás to je tak, že pokud je něco zablokováno dlouhodobě, tak se s tím prakticky nedá. No? A důležité je, že se staví nějaká ale zajímavé jsou ty faktory právě v těch nepříznivých případech. A tam prostě to většinou funguje tak, že tam nikdo nepřijde s nějakou novou myšlenkou, s novou ideou, ale že jsou proti sobě postavené prostě dvě velmi tradiční přístupy k tomu, jak to má fungovat, protože tam jsou obyvatelé chtějí jet jakoby v těch svých zaběhaných vzorcích a třeba ta ochrana přírody má zase svůj koncept a vlastně není tam žádná nová myšlenka, která by tyhle ty dvě protichůdné věci nějakým způsobem sladila. Často se taky ukazuje, že pokud ta situace ponechána spontánnímu vývoji, tak kontroverze přetrvává, nebo se naopak může změnit. My vlastně tu metodu analýzy aktérů dopracováváme, že je překovaná otevřenou formou. Ještě jsem chtěla říct, že jsme po té decenizně vydali celé jedno zvláštní číslo. O tom, jsou to vlastně případové studie toho, jak se takové to řeší. Dělali jsme taky knižku, bohužel my věci vydáváme, že nás můžeme nějaké to léčit. Ty publikační zvyklosti, takže všechno to je a teďka vlastně to, na čem pracujeme v současné době, že analyzujeme právě příklady z zdravých měst, takže prostě to bude mít takový výsledek o tom, jak na čem je založen vlastně ten příspěch. Jano, nikdo nejsme dokonalí, bylo to pěkné, děkujeme. A Anna Kužák, to je skutečně velmi důležitá věc, která je hodně zanedbávaná, ale to bude věc jako další diskuze. Takže my jsme vlastně přišli dneska ke konci těch referátů a teďko máte teda možnost
vzájemně se ptát a podobně. Necháme si to tak do čtvrt na 11 a potom bychom teda začali s tím filmem. Jo? Pokud nepadneme, tak to, ale já myslím, že ty, kteří odpadnou, tak ty už... Tak to, pokud nebude diskuze, samozřejmě pokud budeme jako chtít diskutovat déle, tak samozřejmě můžeme. Takže ptejte se jeden druhého. Tak, tady se hlásí, tady se hlásí. Samé ženy, ano. Tak prosím. Tak já mám jednu otázku na tebe, Pavel, jako k místní agendě. Já si myslím, že tam došlo k jedné chybě hned v těch 90. letech, kdy se o tom začalo mluvit. Protože local agenda v Ventiváne se přeložila local a agenda se nepřeložila. Takže potom z toho vznikl konglomerát místní agenda. Agenda je slovo nečesté. A jak bylo řečeno, na obecní úrovni tomu málo rozumí. Jedná se o místní spolupráci. Kdyby se tenkrát k tomu přistoupilo tak, že se přeložily obě části té místní agendy, tak si myslím, že z toho nevznikly masy a podobné jaksi konglomeráty, které, jak tady pan starosta, se poměrně těžko vysvětlují. A místní spolupráce je věc pochopitelná a místní agenda je v podstatě místní spolupráce ke tří skupin občanů, podnikatelů a samosprávy. Takže to si myslím, že je jenom taková jedovatá poznámka. Máš asi část pravdy, samozřejmě, že to tak asi jako, jo, ten název jako je takovej odpudivej asi. Je to odpudivý. Ano, ale na druhé straně si myslím, že to je jako i situace tehdy v české společnosti, kdy převládal lik jako Klausovci. Oni neměli sebe menší zájem tyto věci podporovat, jo. Prostě to bylo pro ně nebezpečné, takže tím pádem, že jo, participace a tohle to všechno. Najednou se teďko dovídáme, že pan bývalý prezident chce referendum, jo. No. Předtím jako byl proti všem jako takovýmhle věcem a najednou teďko, když by se mu to hodilo, tak jako... to vzývá. A tehdy ale bylo to, bohužel, to bylo to, že nebyla sebemenší podpora z té úrovně jako státní a na té úrovni místní se o tom tady skutečně minimálně vědělo. O těch aktivitách, které třeba v té Evropě západní probíhaly a podobně. Jo. Takže ono to bylo asi tak obojí, nedá se to říct, že jenom jako na tom překladu, že by bylo všechno to. Ne, ale je to jedna část, já mám ještě druhou půlku otázky a pak už nám pokoj. Ta druhá půlka otázky je k panu starostu Adamovi. Křižánky jsou krásná obec. Se vážně. To jsem popletla jiného přenažení. No. Panu starostovi Křižánek. Křižánky jsou krásná obec, jedna z nejhezčích obcí Vysočiny, protože nejkrásnější obce Vysočiny jsou Sněžné, Křižánky, snad ještě Kaleničky. A Křižánky jsou do značné míry, tu pověst mají založenou na Brňácích, kteří tam jezdí, na lidech, kteří tam jezdí. Můj dotaz je, mají chalupáři a lidé, kteří jsou vlastně zvenku v té vesnici, mají skutečně negativní význam, nebo jak se dají zahrnout do aktivit té obce, protože tam na tom zhromáždění, kde jsme promítali letní kino, tam musela být polovina chalupáři. No to asi určitě byla, já jsem pak přišel. My tady právě pořádáme vlastně po 10. trojkám, jo, po 10. setkání se tady chalupáři. Každý ví, jak to je. Myslím, že lidi chalupáři tu ztrácejí zájem. Nevím, jestli to je tím, že mají možnost jít na kterékoliv akci, je to veřejné fórum, vlastně, které pořádají každoročně, tak tam vždycky je nějaký chalupář. No, když to třeba je září, v říjnu, když jíždí, tak vždycky tam minimálně jeden člověk, který má dva žáka přijde, a nemá jak funguje, takže jako myslím si, že oni nejsou někde otevřený, ten negativní dopad je především takový, že když nás nutíle ty chalupáři, že to většinou byli lidé, kteří byli tam třeba vyhledali, kteří aspoň byli potomci těch přijáčáků, kteří měli určitý vazby, kteří tam příbuzné třeba v té vesnici, věděli zpátky přijedou, v té vesnici si zajdou do hospody a rozvíjí se všechno, ostatní se stalo ten týden. Dneska to dostal jiný směr,
A je to spíš takové, že být chalupa, chalupu při žákách je takový módní kresoty roňáky. A jsou to lidi, kteří nemají absolutně žádný, já to vás mám takovou obec, jo? Příklad bude u mě třeba, jo? Ta přijede, když jede do té vesnice, tak si koupí v autobusu modlo, přijede do přidánek, tady se na chalupě nevíde ven, nebo vyjde si na procházku do lesa, lidi nezajímají absolutně, a když potom jede zpátky v neděli, tak si vezme, tak se vezme tašku závislém Globus, stačí to ty odpadky a hodí nám to do kutelnice, jo? To je jediný jakoby, stát, nebo jediný, co udělá určitě naši obce. No, to je ten problém, to ty lidi, třeba žijitelci, oni chtějí svůj klik, je nezajímáme, že my tam chceme žít, že vadí, že kurva kohouti, vadí, že se máme si kačkou trávu, že nám zpátky traksujeme toho, že jdeme do práce, jo? Největší nebezpečí vlastně pro tu obec je, že narůstá ten množství těch kalpářů, kteří jsou absolutně odtržení od těch přidání a nemají zájem se ten agregovat. Takže děkujeme za odpověď a teďko myslím, se ptala Martina, něco chtěla. No já jinak jsem chtěla velmi kvitovat tady přednášku kolegyně Vánkové. Já jsem teda přišla ještě někde v povinný, bohužel, ale to, co jsem dělala, mě vyhledalo. Myslím si, že ten pohled těch ekosystémových služeb je nesmírně důležitý, když nesmírně komplikovaný opravdu z hlediska toho zavádění do reality. A tam bylo vlastně řečeno, že vyšel ten výsledek, ale dalo se to očekávat, že samozřejmě pokud zahrneme ty netržní náklady, tak vyjde samozřejmě nejlíp ten model, který je jakoby zelený, řekněme, je to logické, protože všichni asi víme, že ty ekosystémové služby jsou téměř nevyčíslitelné de facto a to, co se vyčíslí, je v podstatě jenom jejich zachytitelná část. A je někdy problematické potom s tím argumentovat, že se jedná o hoznamera a tak dále, to všichni víme. Nicméně, já tam vidím obrovskou výhodu v tom, že mluvíme o netržních hodnotách a ta ekonomika. Když se budete bavit, že si říká, že ten proekonomický model vyšel samozřejmě negativně, že tam, když tam byly zahrnuty ty netržní služby, ta ekonomika pracuje s trhem zásadně. Takže tam je ten problém, že my pořád hovoříme samozřejmě o netržních hodnotách, o externalitách a jak je z vnitřní ty externality, jak je dostat to.